Já jsem se tady našel nějaký řetízek. No, řetízek. A já bych ho chtěl dát tady Tomáškovi, ne Tomáškovi. Já jen chci říct, že teď potřebuji domů a jsou jako strašně na velkou. Tak to už se. Myslím, že jste mě mohli omluvit, jo? Ne. Ne? Ne. Tak pokračujem dál. Představení lidí. Ale ještě pokračuje. Kolik to máme minut? Minutu 20. Zkus Melisa. Temu. Hej, stopni to, já něco zaspívám. Tak počkej.